Tak ahoj, zdraví vás Jan Tarbity. Jsme všichni čtyři původem úplně z jinšího konce kraje, než s kama jsme za váma přijeli. A tím městem je Brno. Přijeli jsme dneska odpoledne a budeme soutěžit ve čtyřčlenném týmu. Tým se na mě dívá, vůbec nechápu proč. Právě za mnou probíhá Káťa, která je původem z Velké Býteše a jinak bydlí v Brně. Vystudovala několik vysokých škol, ale to už je jedno. Potom se blíží Danča, ano, to byla ona. A ta je původem z nějakých od Litomyšle, no přesně tak. A má ráda zvířata a Koniho, který právě se chystá proběhnout za mnou. Ano, to je přesně ten Jantar. A tak o tom, co bych řekl, no to je krom jiného taky můj kolega z práce. A já jsem ten nejdůležitější z toho týmu. Jmenuji se Petr. A co bych vám ještě řekl? No, víme o sobě prostě to, že jsme prostě nejlepší a určitě vyhrajeme. A video natáčíme hodně náročně, jako v těžkých podmínkách, takže se nám moc nesmějte, jo? Děkujeme.